a dneska vítám vás u tohle Repex. Dlouho jsem to netočil a je part 2. To je ten Clockman. Pak má ten kameraman a co to je? Peer kameraman? Tak ne, to je Peer Speakerman, aha. Je dobrý. Tak jo, můžem jo, to jsem viděl. Já vím, že někteří nevíte, kdo to je ten Clockman. Když znáte Dom Studio, tak napsejte do vyhledávače a tam je tady ten Clockman. Ale teď chtěl Vrták zabít tady ten kameramana. Nevím proč, protože zničili jeho rodinu. Nevím, tak čo. Hama, typku, pojď se šéfem. Ne, ty jsi srap? Hama, vimia. No, tak to si děláš. Hana, mimia. On to delete, to je Hama, vimia. Já nevím, co z typka má. Flip. Tak ne, jako si ne. Hama, mimima. Tak. Co chceš, typu? Mě to nezajímá, je ti to boxujeme tady to. A už někde se to někde dej to, ale já nechci to. Já to nechci. Jo, ber to. Bereš? Ber to, kámo, jak to vezme, tak mě jako zastřelí. To je nenupský trade. No, to jsem mluvil, ha. To byl sranda. Ne, už mě to štve. Tohle to nejde. Na poslední trade hodíme, ne, tak spolu. Všichni off. Ani friends nedám. Pup. Hana, himia. Himia. 140. No tak já jdu, sám vypadá tak. Dost moc. Na, himia. Himia. Jak jo. Já mám smůlu dneska. Na lidi. No, mě tak čoute. Helikopter, tak já chci nějaký velmi někdo, tak jsem nová stará godly, tak jako, no těžce jsem se vyupgradil, kluci, holky, kámo, krtek, no, ne, krtek, ne, kámo, pojď typku, ne, on, jako, hama, himima. Be part of a favor you, harder a favor you. Okay, a typka, ne. No, yes, skipy, day to let a to see ya. Tata kamera data itu, hama, himia, A, B, C, D. Hej, kdo zná všechny tyhle písničky, tak napište do komentáří, že hned ty 3 názvy těch písniček. Jednu se zapomněl jsem, ale to jako B, a udělám ještě druhý pár. Takhle to nejde, jako jenom jeden pár, to je slabé. Tak dáme si tu F kamera woman, a já jsem si všiml, že to je woman, ne to. Hana, himina. Dám si tu Santas a za chvíli to dám 100 godly. Čekáte, kdo vám ukáže, jaký damage dává. Všichni youtubeři, kteří to točí, jsou anglický. A pak se dá něco kouknout spolu. Tak dáme se Santas a za chvíli se nestará, nebo
Ale srdce, co budu ještě tam dávat. Týpek má tady ten Klochmet, Sinister a tebe Godly tež, ale je silnější, škoda, nevadí. Měl jsem pravdu, jako lidi, musel jsem něco dělat už, jako nechtěl jsem vám to a proto jsem netočil měsíc. Na tajtu jsem se připravoval, že tyhle komentáře byly špatné, že nemáš nic, já jsem lepší, mám Elf Kameraman Godly novou a ještě lepší věci. Ale jeden, který mě těžce nazval, který řekl, že budu furt silnější, i když budeš mít starou Godly, nebo Sinistera, tak on měl, nechci to říkat, Koroptev kamaráda. Já si to nedával. Jo, to typek odpojil, ty si děláš stranu. Chceš být tvůj papi, okej, hell. On má špatný internet. Internet. You be tired favor you. Say be whatever favor you be. To je sranda. Cokoliv. Klik, hack, kao. Na tady to se hodil autokliker. No já mám stáhnutý autokliker, ale chci podvědět. Co poctivě, pik, easy, šup, do kotle. Tak dobrý. Jsem radši musel něco udělat, nevadí. Vidíte, že mají 2000, to nedává nějak 500, ale i když to dává 500, tak to nedává furt. Nebo a já nemám... Kluci, kolik je? 450 děleno 2. Napište to do komentářů a dostanete srdíčko. A to je zase i like ode mě. A to ještě nejvíc zase. To nemůžete od jiného tvůrce najít. No, jde najít. Ale jenom ode mě můžete nosit. Nejvíc se mi líbilo tamto. Ty svorty, já jsem byl tak smutný, že nemám tak dobré svorty. A mi je to jedno, jaké mám svorty. Já teda budu bojovat za všechno. To není všechno, jako bojeho, není to všechno. Dej se srap. Ale počkejte, to je jak divné, proč má takhle? A koukejte. Vidíte, to je štetec. A proč to je tu? A tu tež. A proč je teda meč? A ještě tu televizi. To je nějak divné. Dáme skip. A 3000 dám. Pik. A všichni 3 zmizli. A ten hlas. Čau, Bela. A dospělí, nebojte se. Já nepoužívám špatné výrazy. Jsem 11 let a napište dneska mám narozeniny. Tak napište něco do komentářů, až jsem byl šťastný. Protože mám dneska narozeniny. Je mi 11.
A za to mi dejte aspoň nějaké subscribe, já jsem smutný. No, tak nejsem, ale jako jsem na YouTube smutný. Kdo zná Raidla, tak dá odběr. Kdo dá Sira takového 2 odběry. A kdo zná Menta a Gamera 10 odběrů. Jo? A nebo lajku 10. Jo? Vyberte si. Ne. Nebo svůlu. Tenhle nevadí. Jenom ty uspávače, to jsou problém. Ta stará godle je nejlepší. Že ona může takhle zabíjet. Boom! Upgrade. Ping, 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 ping. Ona se může potečet. On má ten meč. To je dobré. Ale ne, to už nechci, až mi se ubralo. To ne. To zapomeň. Zapomeň, že malé koně, ňoňo, ne, on se zastavuje. Stůj, ještě stůj. Dobijte ho, ještě, ne! Peníze úplně pryč a jako nevadí. Jako dětské videa to nevadí. No tak to je dětská hra, to je momaní. Ale je to anglické. Ty, co chodí do školy, tak umí anglicky. A ten, kdo má 4 roky nebo 5, tak tomu doporučuji mít překladač. Překladač je na Google napíšete překladač a jak tam kliknete, tak můžete do anglické, do všech jazyků. Jak Duolingo. Jak se chcete anglicky naučit Duolingo a jsem moc rád že můj kamarád je nemocný. Škoda. Já jsem mu chtěl s ním natočit, ale jedno tajemství o starém godli víte, jak má tu mačetu, tak on jako je krumpač. Koukejte, vidíte? On má takový, je krumpač, nebo motika, půl motiky, a jo? A tady je, piju, to se ráda. On má strašně málo. Wow, to jsem nevěděl. A teď kdo napíše do komentářů upgrade satas. No já se upgradenu, ale jenom co by rychle upgrade toho mám na to, tak nebudu ještě plýtvat penězmi. Ty bro, já to moc nedávám. Pink. Moc to nedávám. Pak ještě jeden skipík. Ale jedna to letá v reverse. Ani jedna. Když budu mít aspoň level 30 nebo 25. Čus se to moc nedávám, ale pak se vám zase ozvu. Tady končí video dneska. Čus.